Zdravíme z Ostravy a popřejeme všem Robíkům k svátku. Hoši, všechno nejlepší. To je pej to tam. Jeden můj kamarád jmenuje se Robík, do nohy si mrazil 500 hřebík, Robíkovi hřebík z nohy trčí. Ježišmarja, Robíku, si rocker, ty nikdy nebrečí. Robíku všechno nejlepší a málo se ví, že kolega Palkotechra byl v Králíkách u babičky a vlastně tam spouchnul králíkárnu, ale stal se mu pracovní úraz. Taky s 500, počkej, já to zaberu. Právě. Vejenom do nohy si můžete vrazit 500, ale pojďte se pojat. Přátelé, podívejte se. Vytáhni mu to. No to právě nejde ven, to je tam natvrdo, rozumíš? A prostě... Já bych zkusil zabrat. Ne, to nepůjde. Hoši, to je uleva. Tak normální 500 v zadku, jak se ti to tam prostě dostalo? Poděkuj, ne? Božka. Jak se ti tam dostalo? Já nevím, pracovní úraz prostě. Poděkuj, jestli to vytáhli. Jo, děkuju. Jo, takže mi umíme vytáhnout 500 nejenom... Boženu. Nejenom z nohy, ale i z prdele. Pochvíno nejlepší a bacha na králíkárny.